Takže čau lidi, vítám vás na našem trailu. Už nějakou dobu to, co se tady stavíme, skok, který máme do paty, tam máme i drop a zničil nám odpal prasata, což vypadá takhle. Takže to teď dáváme hlínu do kýble, vysypáváme to, potom to předěláme úplně znova, potom tam tu hlínu zase dáme a to je asi všechno. No nic, tak já jsem tady taky. Já můžu být vidět, takže když budu vidět. Takže čau lidi, vítám vás na našem trailu. Už nějakou dobu to, co se tady stavíme, skok, který máme do paty, tam máme i drop a zničil nám odpal prasata, což vypadá takhle. Takže to teď dáváme hlínu do kýble, vysypáváme to, potom to předěláme úplně znova, potom tam tu hlínu zase dáme a to je asi všechno. No nic, tak já jsem tady taky. Já můžu být vidět, takže když budu vidět.